na lidi, já jsem Mr. Fazinga a já jsem o něm věděl, že se na mě koukáte. Ale když se na mě koukáte, tak vám povím pár novinek. Tak chtěl bych vám hrozně moc poděkovat za úžasných 50 odběratelů, prostě je to úplně úžasný. Úžasný prostě, že se na mě už kouká 50 lidí, já jsem úplně šťastný, jak blecha. Že jsem to dotáhl aspoň na tu pajsku, že jo. A jo, nevšimněte si toho, to jsem akorát sletěl ze schodu. Nadal to na ruka. No tak já vám chci teda povědět, že vám děkuju. Tak vám chci říct takovou super úplně úžasnou, abych prostě oslavil nějak těch 50 odběratelů. Tak jsem si pro vás naplánoval soutěž o samozřejmě o giftcon na Minecraft. Že Minecraft je zatím moje nejhlavnější hra, tak na jiného bych dělal, že jo, soutěž. Takže udělal jsem tu soutěž takovou, že aby to bylo fakt prostě férový a abyste vlastně nemysleli, že já jsem to jako někoho vybral. A tak, tak bych to udělal tak, že byste o tom hlasovali vy. Takže možná, možná jste si už všimli mojeho speedartu, který je teda jeden z mojich prvních, teda úplně první speedart na mé kanále a taky je to jeden z mých prvních obrázků, co jsem dělal ve Photoshopu. Za tu dobu jsem se asi dost zlepšil, nebo ne asi, ale docela dost jsem se zlepšil podle mýho. A tak, začínám se vlastně vydělávat tím YouTubem, teda ne YouTubem, ale Photoshopem, prostě prodávám obrázky a tak dále a tak dále. No ale budu si zakupovat nový počítač, takže to znamená, že pro vás bude i více her, který budu natáčet, nebude to vlastně na Minecraft, ale bude to třeba, mám plán dělat Battlefield 3, Need for Speed Kod, mě baví, haha, co já vím ještě, cokoliv budete vlastně chtít, že jo, ten komp vypadá, nebo mám plánu si kupovat hodně dobrý komp, takže na tom rozjedu prakticky cokoliv. Mám plánu si kupovat taky komp, který by mě vlastně rozšlapal i Battlefield 4, protože já prostě Battlefield zbožňuju. A tak. Takže vlastně akorát můžete říct, jakou hru budete pak, až to bude aktuální, že jo, teďka si nespomněte prostě do komentářů, jaký chcete hry, protože to, že jo, ten komp si můžu koupit za měsíc, za dva. Aj. No to nevadí. Takže to, a plus bych ještě chtěl buď na tenhle kanál, nebo na druhý kanál dělat prostě Photoshop, což bych dělal tak, že bych tam vlastně dával speed arty, po případě tutoriály, pokud byste chtěli. Tak jo, to je asi tak všechno, co jsem vám chtěl říct, jo, o tom kanále. Samozřejmě budu rád, když budete dál sledovat moje videa a odebírat a třeba mi můžete poslat svým kamošům, pokud se vám líbí moje videa a myslíte, že jim by se mohly líbit, tak mi můžete poslat kámošům a tak no. To je snad všechno. Můžu vám říct třeba ještě něco o sobě, pokud chcete, tak já nevím, jsem kluk. Vydržte. Jo, furt jsem kluk. Bydlím v Jirsku teda, chcete vidět, jaký mám počasí venku? Chcete? Tak jo. Takže jo, takovýhle počasí tady máme krásný, že jo, venku, úplně úžasný, vidíte? Sluníčko, na zahradě krásná, teploučko, haha. Bitch please, vy máte kosu tam. Jej, ne! Sakra, mi vypadl monster plechovka. Jo, mám tu plechovku, přešel jsem se do ní rozprávat zpátky na zadu. No jo, takže to je úplně tak všechno, co mám chtěl říct. Mám krásný sluníčko venku, hahaha. Vám sněží, co? Pa pa. Gentlemen.